Mnoho fanoušků a lidí kolem fotbalu po něm volalo. A tak přišel Radek Příhoda, předseda komise rozhodčích. A my máme dnes možnost se pánům s píšťalkou podívat pod pokličku a bude se testovat. Tak pojďme za Radkem. Ahoj Radku. Čau Kubo. Díky, že jsi na nás dnes udělal čas a my jsme tady proto, aby jsme viděli tvůj pracovní den a jak vidím, tak tady samozřejmě s klukama s píšťalkou máte asi hodně naplno. Co nás čeká? Já Kubo děkuju taky, že jste si udělali čas. Vy jste zrovna přišli, když máme seminář rozhodčích na příprava na profesionální soutěže. Čeká nás toho poměrně dost. Začali jsme tréninkem s naší fitness koučkou, potom se přesuneme na hotel, kde se budeme bavit o pravidle fotbalu, výklad situací z ligy, VAR situace, zvlášť pro asistenty, zvlášť pro hlavní, takže toho bude poměrně dost. No těším se, pojďme na to. Já taky, jdeme na to. Zítra jsou fyzické testy, kde to teda asi bude docela záhul, ještě navíc v tom počasí. A teďka vy budete mít tady ten první blok toho semináře. Je to tak, my jsme začali včera, ten blok běžel včera, nicméně dneska samozřejmě začne teorie zase. My to chceme zpestřit tím, že dáme do toho trénink, aby se nestihl na učebně, aby se taky ty kluci a děvčata začaly hýbat a připravili se na zítře. Máme tady počet 77 rozhodčích, mezi nimi jsou i samozřejmě nováčci z ČFL, máme tady 3 ženy pozvané do profesionálního fotbalu, takže aby nasáhli tu atmosféru, vyzkoušeli si to a uvidíme, jak to půjde dál. Teďka teda bude krátká svačinka, no a jde se na teorii. Půjdeme teorii a tě zvu, ať si to může vyzkoušet taky tu teorii a uvidíme, jestli to bude. Podívám se, bude mi to zajímat a hlavně se mi to taky bude hodit. Tak máme za sebou ten první dopolední blok seminářů dneska, kde velkou část vedl i Libor Kovařík. Řekneš mi, jak máte rozdělení ty kompetence vlastně u vás v té komisi? Řeknu Kubou, my jsme týmoví hráči, takže dopolední čas měl Libor se mnou. Odpoledne tady bude Tonda Kordula mít čas. Je tady s náma ještě Zálefa Honza Stejskal, to jsme taky rádi, protože je to samozřejmě reprezentant, bývalý fotbalista a ten do toho dá zase ten svůj pohled, my čerpáme i z jeho a pracujeme dohromady. A teď dopoledne se tady objevili také z Elefa Dušan Svoboda a nebo předseda Fačru Petr Fousek, tak proč tady byli? Tak já jsem rád, že Dušan říkal, že je poprvé u nás, já to vidím jako revoluční a my v podstatě jsme se domluvili, že ten fotbal jako celek chceme posouvat dál a chceme, aby ten produkt toho fotbalu byl lepší a lepší, proto spolupracujeme s Elefa. Není to o tom, že my jsme fačerovní Elefa, ale diskutujeme o různých věcech, diskutujeme, na co bychom se měli zaměřit a posouváme to, nebo chceme to posouvat dohromady, jak Elefa, tak fotbalová asociace a pak předseda přišel, taky udělal si čas a pozdravil tady děvčata a kluky. No a viděli jsme tady spoustu klipů různých zákroků, faulů a tak. Odkud vy čerpáte tady tyhle materiály? Tak ty materiály máme jak od FIFA, tak od UEFA a samozřejmě i z ligy, protože to je nejzajímavější, když pustíte ligový zápasy, na který byli kluci naši, tak to je zajímavější, líp se to vykládá, ale samozřejmě chceme se pohybovat v těch mantinelech, kde se pohybuje FIFA a UEFA. Páni sudí tady občas hlasovali, která ta situace vlastně se jim zdala jako faul, dali by žlutou kartu nebo naopak by ji pustili. Tak jak jsi byl spokojený s tím jejich hodnocením, když jsi na tu situaci koukal ty sám? Tak většina bylo, se trefili samozřejmě, ale i pro vás je to, že ty situace nejsou černobílé. Život, prostě ten fotbal přináší situace, kdy budeme z 5 lidí budou mít 3 jiný názor a to tak je. A na to si musíme zvyknout, že někdy i ten rozhodčí někdy tu kartu dá. Bavíme se o kartách, kdy to není 100-0. Kdy nedá. A musíme to respektovat samozřejmě, ale ty karty, které se musí dát, které jsou jasné, 10 lidí se neschodne, tak ty chceme, aby dávali. Takže teď si dáme oběd, bude malá pauza a co nás čeká potom? Tak potom nás čekají pravidla, test pravidel, samozřejmě Kubo, mám pro tebe, můžeš se zúčastnit. Pak máme VAR, pak jsou analýzy situací z pohledu asistentů, to bude mít Tonda Kordula a analýzy z ligy. Kubo, začínáme ty pravidla, jdeme na to. Hele, víš co Radku, já ještě něco mám, ale já přijdu, jo? Jo? Jo, čau. Kubo?
Tak to byl den s Radkem Příhodou. Rozhodčí již píší testy, tak jsme je nechali v klidu, aby jsme je neznervozňovali. Přejeme jim, ať jim to dobře dopadne. Spoustu správných rozhodnutí v té následující sezóně a my se vidíme zase příště. Tak ahoj.